Haleluja, haleluja, haleluja. Sláva Kristu, dobré odpoledne lidi, přeju vám krásný den a ten den vám přejeme ve jménu Ježíše Krista, spasitele a stvořitele nebe i země a spasitele nás, hříšníků, před Božím hněvem, před Božím soudem. Je to jenom Ježíš Kristus, který odpouští naše hříchy a že to teda potřebujeme lidi, aby nám Bůh odpustil naše hříchy, protože jednoho dne, ať chceme nebo nechceme, budeme muset stanout před Božím trůnem. Ať chceme nebo nechceme, věříme tomu nebo nevěříme, každému člověku je dáno jednou zemřít a potom je Boží soud. Tak je to zapsáno Božím slovem v Biblii, už po staletí je tam zapsáno, psáno z Ducha Svatého, z Boha je to napsáno, že každému z nás je dáno jednou zemřít a potom následuje Boží soud. Abychom na tom Božím soudu mohli obstát a nemuseli skončit v pekle, tak musíme tady na zemi přijmout Ježíše Krista jako svého osobního spasitele a zachránce od našich hříchů. Protože naše hříchy je to, co je naším největším problémem ve vztahu k Bohu. Naše hříchy nás oddělili od Boha. Naše hříchy nás odpojili od zdroje života, od zdroje lásky a naše hříchy nás vlastně vypudili z Božího ráje. A návrat do Božího království je jenom tehdy, když jsou naše hříchy odstraněny. A naše hříchy jsou odstraněny v té chvíli, když ty uvěříš Ježíši Kristu. Protože tento Ježíš jediný zaplatil za tvoje hříchy vlastním životem. Bible říká, učí, že trestem za hřích je smrt. Takové je Boží zákonodárství, že trestem za hřích je smrt. A to smrt věčná, smrt v pekelném ohni. Jezeře ohně a síly na věky věku. Taková je Boží pravda, takové je Boží zákonodárství, že za hřích, který jsme všichni spáchali nějaké hříchy, zasluhujeme smrt a zasluhujeme skončit v pekle. Proto přišel před 2000 lety na zem Boží syn Ježíš Kristus, který jediný se nedopustil žádného hříchu a tento nevinný z lásky k nám, hříšným lidem, vzal na sebe naši vinu, vzal na sebe naše hříchy a ten trest, který po zásluze má patřit tobě, po zásluze má patřit mně, tak ten Ježíš Kristus z lásky k nám, ten trest smrti vytrpěl místo nás na kříži. A Boží slovo učí zcela jasně. A to je pravé křesťanství. Na rozdíl od jakýchsi falešných náboženských křesťanských sekt, pravé křesťanství učí, že aby člověk mohl jít do nebe, musí splnit jednu jedinou podmínku. Tou podmínkou není chození do kostela, tou podmínkou není kladnice sochám nebo papeži. Ta jediná podmínka, aby mohl jít do nebe, je uvěřit Ježíši Kristu, který zemřel za tvoje hříchy a tím zaplatil ten dluh tvůj vůči Bohu, on ho zaplatil, svým vlastním životem platil za tvoje hříchy Ježíš a třetího dne vstal z mrtvých. Bůh se přiznal k jeho oběti tím, že ho vzkřísil třetího dne z mrtvých, protože v té době, možná víte někteří, že v té době víc lidí zemřelo na kříži, ale jenom Ježíš z těch ukřižovaných byl vzkříšen třetího dne z mrtvých. Tím Bůh tiskl na Ježíše jasnou prokazatelnou pečeť a ukázal, že on je v skutku ten Bohem milovaný syn, něm se Bohu tuze zalíbilo a kterého máme poslouchat. Bible říká, že v nikom jiném není spásy. Není pod nebem jiného jména zjeveného nám lidem. Nám Čechům, Moravanům a Slezanům a Brňanům a celému světu, celé planetě Zemi není zjeveno žádné jiné jméno, skrze které bychom mohli být zachráněni, než je jméno Ježíše Krista. Takže lidi, v Ježíši Kristu je vaše spása, jenom v Ježíši Kristu je vaše naděje na věčný život, na smíření s Bohem, na vstup do Boží lásky, do Božího království. Ty nejtajnější tužby lidského srdce, ty nejhlubší tužby každého lidského srdce docházejí svého naplnění jedině skrze Ježíše Krista. Protože Ježíš je jedinou cestou k Bohu. A my jsme byli stvořeni Bohem. A jestliže nejsme s ním s Bohem spojeni, tak trpíme, nejsme šťastní, žijeme roztěkaným životem, máme velkou prázdnotu ve svém srdci a ta prázdnota je nenaplnitelná čímkoliv z tohoto světa. Tu prázdnotu srdce, která může být zaplněná jenom Bohem, nemůžeš naplnit penězi, nemůžeš naplnit kariérou, nemůžeš to naplnit drogami, alkoholem, sexem, hudbou, zábavou, alkoholem. A prázdnotu lidského srdce, ta prázdnota, která tam je po Bohu, naplníš jedině Bohem samotným, vlastním stvořitelem, všemohoucím Bohem. Bůh, který je duch, který tě stvořil, který do dnešního dne udržuje tvůj život. Je to Bůh, kdo tě živí. Když jsi ateista a nevěříš tomu, tak se nad tím zamysli.
kdyby nebylo Boha, kdyby Bůh nedal slunce, nedal déšť, tak by nebylo, co, nebylo nic by nerostlo na poli, nebylo by co sklízet, nebylo by co jíst. Kdyby Bůh nedal vzduch, neměli jsme co dýchat. Není to tvoje zásluha, že jíš, není to tvoje zásluha, že ti v hrudi bije srdce a pumpuje krev. Není to zásluha nikoho z nás, proto je to velkým hříchem, když nevzdáváme čest Bohu a nejsme mu vděční. To je obrovský hřích, že nejsme vděční Bohu, který nás stvořil a všechno dobré nám daroval. A dokonce nám daroval svého vlastního syna, jako výkupné za naše hříchy. A i tím lidé pohrdají, i tomu Kristu se lidé rouhají. A v České republice dneska lidé jméno Ježíš používají tak maximálně jako nějaké citoslovce. Aby dali průcho svým emocím, ulevili svým emocím, tak řeknou Ježíš. Ale to je praní jména Božího nadarmo. To je další hřích přestoupení třetího přikázání z desatera, které říká, nevezmeš jména Hospodina svého Boha do úst nadarmo. Bůh nenechá bez trestu nikoho, kdo by jeho jméno zneužíval. A tak přestaňte brát jméno Ježíše jako nějaké svoje citoslovce a začněte jméno Ježíše vyslouvat s úctou a bázní v modlitbě a děkovat Ježíši Kristu, že zaplatil za vaše hříchy před 2000 lety na Golgotském kříži, že to podstoupil dobrovolně z lásky k nám lidem, protože kdybyste četli Bibli, četli byste Evangelia, tak byste věděli, že Ježíš se mohl tomu kříži vyhnout, že Ježíš neumíral na kříži, že byl nějak překvapen, že lidé nepochopili jeho zvěst, že byl šokován, že lidé ho chtěli ukřižovat. Ježíš to dopředu oznamoval svým učeníkům, že se tak stane. On říká Ježíš v Bibli, nikdo mi můj život nebere. Já mám moc svůj život položit a mám moc svůj život zase vzít. On položil svůj život dobrovolně, z lásky k nám všem, protože bez jeho oběti, bez dokonalé oběti Božího syna, Ježíše Krista, žádná lidská duše na celé planetě Zemi by nemohla obstát na Božím soudu před Bohem. Žádné lidské duše by nemohly být jeho hříchy dokonale odpuštěny, kdyby někdo za ty hříchy nejprve nezaplatil oběť, kterou Bůh přijímá. Lidé často dneska v mnohých náboženství přinášejí Bohu nejrůznější oběti. Možná i ty přinášíš Bohu nebo svému svědomí, přinášíš nějaké oběti. Když máš špatné svědomí, koupíš manželce kytku. Když máš špatné svědomí, dáš nějaké peníze na charitu. Ale to nejsou oběti, které by Bůh přijal. Bůh dal sám oběť za naše hříchy a on tuto oběť přijal a žádnou oběť jinou za tvoje hříchy nepřijme. Bůh dal jenom Krista Ježíše jako výkupnou oběť za naše hříchy. Proto Ježíš Kristus říká v Janově evangeliu ve 14. kapitole 6. verši, cituji, Ježíš tam říká, já jsem ta cesta, pravda i život. Žádný nepřichází k Otci, než skrze mne. Ježíš jasně říká, že nikdo nepřijde k Bohu Otci, než skrze Ježíše Krista. K Bohu se nepromedituješ nějakou meditací, k Bohu se nedostaneš nějakou extází na drogách, k Bohu se nedostaneš nějakou tantrou, nějakými sexuálními rozkošemi, k Bohu se nedostaneš nějakou askezí v klášteře, Bohu se dostaneš skrze víru Ježíše Krista. Dneska můžeš přijít k Bohu, když uvěříš Ježíši Kristu, že on zemřel na kříži za tvoje hříchy a vstal třetího dne z mrtvých. Tak jednoduchá je zvěst křesťanství. Srozumitelná pro každé malé dítě. Bůh ví, že většina z vás nejsme nějací géniové, proto tu zvěst, která nám přináší spásu, Bůh udělal jednoduchou a srozumitelnou. A tou spásou je Kristus. V nikom jiném není spása než Ježíši Kristu. Bible říká, kdo svými ústy vyzná Ježíše Krista jako svého pána a ve svém srdci uvěřil, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, takový člověk bude spasen. Vyznat Ježíše jako svého pána, ve svém srdci uvěřit, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, tak jak je psáno v Písmu svatém, a tato víra tě činí spaseným před Bohem, tato víra tě očišťuje z tvých hříchů. Ne naše lidské skutky, ne naše domnělá lidská dobrota nebo naše nějaká náboženská snaha, ale víra v Ježíše Krista je to, co nás činí spasenými, očištěnými od našich hříchů
a darem skrze tuto víru dostáváme od Boha věčný život. Věčný život v Božím království na místo pekla, které zasluhuje každý z nás. Ty zasluhuješ, člověče, peklo. Každý z vás zasluhuje peklo, protože všichni se provinili a nemají slávu Boží. Na této zemi a na tomto místě v této chvíli tady před rondem není žádný člověk, který by mohl doufat, že se dostane do nebe na základě své morálky, na základě svého dobrého chování, na základě svého čestného charakteru. Nikdo to nemůže doufat, jestli v to doufáš, tak budeš šeredně zklamaný. Protože na ten Boží standard dokonalé spravedlnosti nikdo z nás nedošáhl, nikdo z nás na to nemá. Proto se musíme pokořit před Bohem a přijmout spásu z milosti. Musíme jako provinilí viníci přiznat, že jsme vini před Bohem a požádat o milost. Teprve tehdy budete spaseni, teprve tehdy vám budou odpuštěny vaše hříchy a teprve tehdy dostanete věčný život. Teprve tehdy budete moci vědět, že i kdybyste zemřeli, budete žít na věky věku Boží království. Ale jestliže doufáš sám v sebe, jestliže doufáš ve svůj vlastní charakter, tak jednoho dne budeš posuzován dokonalostí Boží, dokonalostí Kristovou a tvoje dokonalost nebude moci obstát. Písmo svaté lidí říká, že naše vlastní spravedlnost, tou, kterou my se chceme prezentovat, tou, kterou my se chceme obhajovat, tak Bible říká, že tato naše vlastní samospravedlnost je před Bohem jako ohýzdné roucho, jako ohýzdné hadry, jako cáry špinavé, které jsou na vyhození, lidé se jí štítí. Tak ohavná je naše spravedlnost vlastní, kterou bychom se chtěli domáhat Boží přízně nebo obhajovat se před Božím zákonem, před Boží spravedlností. Proto to lidi dopředu vzdejte. Dopředu to vzdejte a raději přijměte Boží milost. Bible říká, milostní spasení jsme skrze víru. Naše spása není z nás, není za naše skutky, aby se nikdo nemohl chlubit, ale je to Boží dar, který Bůh dává zdarma každému, kdo věří. Vy lidi potřebujete Boží milost. Jedině tak budete spaseni. Proto se pokořte před Ježíšem Kristem, který je živý, v tuto chvíli žije Ježíš Kristus, protože poté, co zemřel před 2000 lety na kříži, po třech dnech stál z mrtvých a od té doby neumírá, 40 dní po svém vzkříšení vystoupil před zraky svých učedníků na nebesa a usadil se na pravici Božího trůnu v nebi a tam sedí a králuje a čeká, až mu Bůh položí všechny jeho nepřátelé za podnož jeho nohou, za rohošku pod jeho nohy. Protože jednoho dne se před ním skloní každé koleno a každý jazyk vyzná v slávě Boha Otce, že Ježíš Kristus je Pán. Protože dříve nebo později každý z vás bude konfrontován s absolutní Boží pravdou, každý z vás bude stát tváří v tvář před Bohem a Ježíšem Kristem, a tehdy ale už bude pozdě na lítost, na pokání a na víru, protože věřit můžeš jenom tady na zemi. Ve chvíli, kdy už Boha uvidíš, už není potřeba víra. A jenom víra je to, co zachraňuje. Mnozí lidé se domnívají, protože neznají Bibli, neznají pravdu křesťanství, tak se mnozí lidé domnívají, že zemřou a po smrti je ještě možné něco napravit. Nebo eventuálně, že je možné jít do očistce, a tam si nějak svoje hříchy odčinit nebo očistit se, očišťovat se tam z nich. Jiní lidé zase věří, že zemřou a budou reinkarnováni do nějakého zvířete podle svých zásluh, do zvířete nebo do nějakého jiného člověka. To všechno jsou falešné koncepty, výmysly satana, výmysly ďábla, který mi chce manipulovat vaši mysl, abyste byli ukonejšeni falešnou nadějí a nezačali brát svoji spásu vážně a naléhavě. Bible naopak říká, že dnes je ten čas spasení. Dnes se obraťte k Bohu, ne zítra, ne na smrtelné posteli. Dnes přijměte Boží milost. Nebude vás to stát vůbec nic. Stálo to Boha, stálo to Ježíše Krista, jeho vlastní život. Ježíš platil za to, aby my jsme mohli jít do nebe. Na nás jenom tam vstoupit, na nás jenom vírou tam vstoupit.
ne svými skutky nebo nějakými poutěmi na nějaká svatá místa do Vatikánu, do Santiago de Compostela nebo kdo ví kam. Vírou se vstupuje dnes do Boží přítomnosti. Vírou se vstupuje dnes do Božího království. A může tam každý člověk, každý hříšník tam může. Protože Ježíš říká, že přišel pro hříšníky. Ježíš nepřišel pro ty rádoby spravedlivé lidi, kteří jsou pyšní a myslí si, že oni jsou svatí, že oni jsou tím vzorem veškeré mravnosti, stojí na nějakém piedestálu mravním. Ježíš přišel pro hříšníky, jako seš ty a já. Ježíš říká v Bibli, lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. A Ježíš je tím lékařem a ty jsi ten nemocný člověk a tvoje nemoc je smrtelná. A ta smrtelná nemoc, kterou máš, se jmenuje hřích. A tu nemoc má každý člověk na této planetě Zemi. Ta nemoc je smrtelná a všichni lidé na ní umřou, pokud neuvěří Ježíši Kristu. Ježíš řekl, kdo ve mně věří, i kdyby zemřel, bude žít. Ježíš říká, jsem vzkříšení a život. Kdo ve mně věří, nezemře na věky. My tady nekážeme lidi nějaké primitivní přízemní věci, my tady kážeme Boží království. Něco, co má věčný dopad na váš celý život, nejenom tady na zemi, ale i do věčnosti. Vy jste opalamuceni ateismem, jste opelhaní ateismem a evoluční teorií, že si myslíte, že život máte jenom tady ten na zemi a že zemřete a pak nic není. Kde je nějaký důkaz, že pak nic není? Co když vám někdo lže? Zamysleli jste se nad tím, že vám třeba ateismus lže? Zamysleli jste se nad tím, že třeba vůbec nejste nějakou pokročilejší opicí? Bible říká, že jste byli stvořeni Božímu obrazu, že člověk byl stvořen Bohem, aby byl obrazem Boží. Bible nikdy nic neříká o nějaké evoluci, která trvala miliardy let, ale že Bůh stvořil člověka z prachu zemského a vdechl pochřípí ve života. Proto se říká praxi a praxe obrázku. Tvoje tělo zemře, ale tvoje duše, která je věčná, kam půjde? Kam půjde tvoje duše? Kam půjde? Tvoje tělo zemře, bude v hrobě nebo ho spálí v krematoriu, ale Bůh i to spálené tělo, i ten prach rozmetaný někde na nějaké té loučce kremační, i ten prach Bůh dá dohromady a vzkřísí, všichni vstanou, jedni k věčnému životu a druzí k věčnému odsouzení. Kde chceš ten den stát ty? Kým chceš být ty? Chceš být Božím království nebo v pekelném ohni? Chceš být ve věčné radosti nebo ve věčném utrpení? Nebuď pyšný, nebuď hloupý a pokor se před Pánem, aby on tě mohl vyvýšit. Bůh se staví pyšným na odpor, ale pokorným lidem dává milost. A tak, moji drazí přátelé, Moravané, Slezané, Čechové, pokořte se před Ježíšem Kristem. Jediné, co vás to bude stát, je vaše pýcha, kterou budete muset odhodit, abyste se mohli poklonit před vlastním stvořitelem, před Pánem Pánu a Králem Králu, před tím nejvyšším panovníkem, na kterého už žádného není. A vy se místo toho kladíte komu? Pokloňte se před Ježíšem Kristem. Tak jako velcí mužové českého národa se nestyděli nazývat Ježíše svým pánem a spasitelem. Jan Hus například, Jeroným Pražský, další příklad, další mučedník víry, který zemřel rok po Janu Husovi v Kostnici, také zemřel na hranici. Chce mi tady někdo něco sdělit? Poslouchám. Nemůžu. Nemůžu si nechat to, co jsem viděl a slyšel pro sebe. Musím oznámit tu dobrou zprávu vám všem, že v Ježíši Kristu je vaše spása. Že vy můžete být zachráněni ne svými penězi z marnosti svého pozemského života, ale s převzácnou krví Kristovou. Tou krví, kterou on prolil i za tvoje hříchy, abys nemusel skončit v pekle, abyste mohli být v nebi. Pro jeho zásluhy, ne pro tvoje zásluhy. Bible říká, žádný není dobrý. Ale musím vám říct, že ti, kteří odmítnou Ježíše Krista, skončí všichni do jednoho pekla. Skončí vězete ohně a síry. A tam bude pláč a skřípení zubů na věky větru.
Podívejte se do evangelií. Ježíš mnohokrát na mnoha místech varoval svoje posluchače a také teď nás, jeho čtenáře, varoval před tím, aby skončili pekno. Varovali a říkali, že když tě svádí tvoje pravá ruka v hříchu, že už je lepší svou ruku odetnout a hodit pryč, protože je lepší být jednoduchý v Božím království, než být s oběma rukama uvržen do hořícího ohně, kde jim černo umírá a oheň nehasne. Tak vážně Ježíš bral otázku nebe a pekla. Ježíš nebyl materialista, jako jste vy, kteří věříte, že život je jenom o tom konzumovat a rozmnožovat se a dělat si dobře, hromadit rozkoš na rozkoš a požitky na požitky. Majetek a mamon a chamtivost a sobectví lidí, kteří se navzájem mezi sebou nenávidí, nevraží. Teď je čas začít žít podle Božího zákona, podle evangelia, podle Boží vůle, podle učení Ježíše Krista. Kam to naše republika vůbec může dospět, když se budeme řídit nějakými falešnými hodnotami, které k nám proudí z Bruselu, všelaké LGBTQ hodnoty, jakési nesmysly, transgenderové a další nesmysly, homosexuální ideologie, legalizace potratů, což není nic jiného než barbarské vraždění dětí. Pořád si chcete myslet, že jsme civilizovaná Evropa, když děláme tyhle ty věci? Chcete si to stále namlouvat? Jediný důvod, proč si to o sobě ještě pořád myslíte, že vám chybí měřítko. Tím pravým měřítkem dobra a zla je Bible, Boží slovo, Boží přikázání. Ty jsou tím pravým měřítkem. Ne nějaká kritéria Bruselu, Evropské unie, nebo ani ne kritéria našich politiků a takzvaných zákonodárců, ale kritéria toho nejvyššího, věčného, nesesaditelného zákonodárce, a tím je Bůh sám, Bůh všemohoucí, který vždycky byl, vždycky je a vždycky bude ten věčný soudcí, všemohoucí, vševědoucí Bůh, který je stvořitel všeho, co je kolem nás. Stvořitel nebeský země, stvořitel galaxií, oceánů, těch nejhlubších končin vesmíru, kam ani lidské dalekohledy ještě nedohlédli, to všechno zná Bůh, který tě stvořil. Bible říká, že Bůh má spočítaný dokonce každý vlas na tvé hlavě. Tak dokonale tě zná Bůh, tak tě nezná ani tvoje manželka, tak tě neznáš ani ty sám sebe. Ale Bůh má spočítaný každý vlas na tvé hlavě. Zná o tobě naprosto všechno. Všechno, co jsi kdy udělal, co jsi kdy myslel, co se chystáš udělat. Bůh o tobě ví i co uděláš zítra. Zná tvoji budoucnost. A vy si pořád chcete řídit životy jenom sami podle sebe? Vy si pořád myslíte, že vy víte nejlíp, jak žít život? Že nemusíte brát ohled na Boží přikázání?